pořádku. My můžeme se vydat všechny závodnice první disciplínu, zatím jasně v čele. Magda Krajzlová z Těškovic, jdeme na rozdělovači, má to v pořádku. A když pak se Magda dobíhali, co my jsme mohli vidět, pát. Na druhé dráze, 17.65, aby znajímalo zatím nejlepší výkon, čekáme si na platnost pokusů.